das ist ein Strudel. Strudlíčku, vidíš tamhle tu pumpu? Jo. Půjdeš do zahrady a budeš chvilku pumpovat místo Jošky, jo? Až to si. Tak dělej, láduj se. Hele, ale musíš pumpovat tak dlouho, než napočítáš dosta. Dosta? A furt ne pumpovat? No jo, ale ty za to dostaneš kuličky. Koukej. Hele, jak tahle ta duhuje. No tak jo. Sedmdesát osm, sedmdesát devět, osmdesát jedna, osmdesát dva. Co pořád pro boha pumpuješ? 84. Co tady ty klasku děláš? Dobrý den, pumpuju vodu, dosta. Už mám 86, 87, 88. A kde je Jožka? Jožko! Hele, ty musíš natírat plot, že jo? Slyšíš, ty musíš makat, že jo? Ahoj, to seš ty. Jdu se koupat, nešel bys taky, ale ty nesmíš, ty musíš pracovat. Cože? Čemu říkáš práce? No co pak, tohle není práce. Když naposled natíral plot? Já jsem ještě nikdy nenatíral plot. Vůbec se nedivím, to by to ani svěřit nemohli. Do té práce plet, plot je jeho starost. Slyšel jsi, ani jemu by to nesvěřila. Tomáši, nech mě to jednou zkusit. Teď se na plotu hrozně záleží. Tomáši. Jdi se koupat, proč se nejdeš koupat? Budu dávat hrozný pozor, nech mě to jednou zkusit. Tetička by se mohla podívat z okna. Nedívá se z okna. Když mě necháš aspoň chvilku trochu natírat, tak ti dám kousnout štrůdlu. Tak ti ho dám celý a ještě mrtvou krysu na provázku. Ani za živou. Ledaž bys mi dal pochválný lísteček, růžovej, co jsi dostal včera od lopaty. Jeden ti stejnak na nic není. Za jeden knihu od inspektora nedostaneš. A nebo ne, nechoď pro něj. Za ten pitomý lísteček to nestojí. Hned ho přinesu, nevypotřebuji zatím všechnu barvu.